Prosila bych jednodenní jízdenku. Jednu nepřes... Prosil bych přestupníky.
Zdravím. Zdravíčko, pane šofér. Jedeme přestupný lístek, prosím. Myslím, že to je špatný lístek. Jednou na celý den, prosím. Dneska mám hodně vyřizování. Dobrý den. Dobrý den. Prosím, celé denní jízdenku. Zdravíčko. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jedu nepřezu. Dobrý den. Dobrý den. Prosím, celodenní. Thank you.
Jednou na celý den, prosím. Dneska mám hodně vyřizování. Thank you.